Domčo, máme za sebou vypěté utkání, bylo to dlouho vyrovnané, nakonec jsme prohráli, hráli jsme v sedmi proti, jestli se nepletu, snad týmu ze špici tabulky. Jak jsi to ty viděl jako hráč na hřišti? Jo, byly tam nějaké šance, týmově si myslím, že na to, že nás bylo sedm, tak to bylo hodně sehrané. Šla tam vidět trochu únava ke konci už, ale být nás víc, tak si myslím, že bychom porazili. No, já taky samozřejmě doufám. V pozadí tam vidíme Vlastíka, který se vrací se svou kariérou. Co bys řekl na výkon našeho golmana? Tak určitě výborný, jako. Šlo vidět, že do toho hrál srdce a že hrál za tým. Hrál za tým, to musím souhlasit. Jsem tam, bych řekl, tam měl více věmu do utkání než rozhodčí, ale myslím si, že mu to brali. A viděl jsi tam, používal snad prý i nějaký doping, všiml jsi? Tak, jako všiml lehce, ale tak to je na každém, kdo si co dá před zápasem. A prozradíš divákům, o co se jednalo, na čem teďka frčí Vlasta? Já bych řekl, že tu na tom. Je to tak, je to tak. A důl mám do žití. Je to... Naše Rožnovská Alpa. Přesně tak. Srdcovka. Dobře, my každopádně přejeme, aby jsme do dalšího zápasu, aby se ti dařilo, rozšířil si golový účet a aby konečně třetí záloha Rožnova uspěla a získala nějaké body. Přesně tak.